Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy studia Berlín Svobodného rádia. A jaká jsou dnešní témata? Německá spolková vláda, tak té se povedl opravdu husarský kousek, protože ta přivezla z Afghánistánu mimo jiné i kriminální pedofily. Hvězdný dirigent Bolin opouští kvůli povinnému očkování orchestr v San Francisku. No a kandidát na německého kancléře uvedl, že jsme byli při očkování pokusnými králíky. 29-letý Afgánec v Berlíně o víkendu několikrát bodl ženu do krku. No, důvod je zajímavý, protože se mu nelíbilo, že jako žena pracovala. Bude užívání osobního automobilu brzy pro většinu lidí nedostupné? To je dobrá otázka. Uzamčení pro svobodu ostatních, jak Australané naprosto rezignovali. Die Welt napsal článek, člověk už se necítí být v Austrálii, má pocit, že žije v diktatuře. No a zítra bude Senát projednávat v České republice tedy novelu zákona o sociálně právní ochraně dětí, která je naprosto nepřijatelná. Tak a začínáme Německem a německou vládou, protože, jak jsem zmiňoval v úvodu, té se skutečně povedl téměř husarský kousek. Německá spolková vláda přivezla z Afghánistánu do Německa i kriminální pedofily. Německý deník Bild se dostal k exkluzivním vládním materiálům, které podávají informace o některých afgánských uprchlících evakuovaných z Afghánistánu. Někteří z nich mají za sebou velice závažnou kriminální minulost. Do Německa z Afghánistánu přicestovalo, nebo lépe řečeno, bylo přivezeno přes 200 osob bez dokladů. Ministr vnitra Seehofer varuje před zločinci a takzvanými těžkými kalibry. Ty už ale nelze deportovat. Byly to dramatické scény, jak popisuje Bild, které se odehrály na letišti v Kábulu. Bez jakéhokoliv ověření vtrhli lidé do transportních letadel německého Bundeswehru, aby uprchli z Afghánistánu do Německa. Každý, kdo byl mladý, mužný, silný a násilný, měl nejlepší šanci se do letadla dostat. Takto popsal situaci jeden z účastníků. Výsledek? V letadlech, která letěla do Německa přes Taškent, nebyl z větší části žádný místní personál, který pro Německo a německý Bundeswehr pracoval, tak, jak to slíbila kancléřka Angela Merklová. Byli v nich především ti, kteří byli dostatečně silní, aby se k letadlu dostali, včetně nejzávažnějších zločinců a lidí, kteří byli již z Německa deportováni. Německý deník Bild má čísla a soubory, které ukazují, jak málo má evakuace z Kábulu společného se sliby spolkové vlády. Na německých letištích zatím přistálo kolem 5000 lidí z Afghánistánu. Pouze 168 z nich jsou místní zaměstnanci a 469 z nich jsou němečtí občané. Ve stejné době bylo 257 lidí schopno vstoupit do Německa bez jakýchkoliv dokladů totožnosti. Jednoduše, spolková vláda evakuovala jako místní zaměstnance více lidí, jejichž identita je zcela nejasná. Ve vládních kruzích se předpokládá, že mezi těmi, kdo z Kábulu odletěli, je minimálně tříciferný počet pachatelů trestných činů. A deník Bild má k dispozici popis některých z nich. Tak například Sardar Mohamed M.,
který byl za sexuální zneužívání dětí v Německu odsouzen na 8 let a 3 měsíce vězení. A co je neuvěřitelné, tento afgánský uprchlík léta sexuálně zneužíval svou dceru. K prvnímu útoku došlo, když bylo jeho dceři 9 let. V únoru 2019 byl deportován do Afghánistánu. Nyní je zpět v Německu a ve vazbě. Do ukončení trestu odnětí svobody mu ale chybí pouhých 177 dní. Potom bude na svobodě, i když podle úřadu u něj existuje stále riziko recidivy. Další výtečník. Kwahia Rashid S., odsouzený na 2 roky a 6 měsíců vězení za nebezpečný útok se zbraněmi. Je také zpět ve vězení v Německu. Byl vyhoštěn až v únoru. Nyní ho už není možné deportovat zpět do Afghánistánu. Na svobodu bude v Německu propuštěn za 86 dní. No a další. Omet F. usvědčen ze sexuálního napadení a znásilnění. Také deportován z Německa v únoru. Ve skutečnosti měl zákaz vstupu do země až do února 2024, ale spolková vláda ho přivezla zpět. Nyní násilník chodí po Německu jako svobodný muž. No a další, Kwaja Abdullah A., v Německu odsouzený za obchodování s drogami, napadení a narušování domácího klidu. Deportován byl v únoru 2021. Zákaz vstupu do Německa měl do roku 2024. Také on nyní chodí po Německu jako svobodný muž, protože se dostal na jeden z evakuačních letů, aniž by byl zkontrolován. Na palubu evakuačních letů do Německa se dostalo nejméně 20 lidí představujících bezpečnostní rizika. Ministr vnitra Horst Seehofer ostře kritizoval skutečnost, že nedošlo k dostatečné kontrole. Do Německa přiletěli někteří lidé těžkého kalibru, tedy podle jeho slov. Stefan Mayer, státní tajemník ministerstva vnitra pro Bild, uvedl, cituji, v budoucnosti bezpečnostní aspekt bude muset hrát významně větší roli, jakmile do země vstoupí afgánští státní příslušníci. Proto musí před plánovaným vstupem do Německa proběhnout bezpečnostní kontroly, aby se zabránilo tomu, že do naší země přijdou nejzávažnější zločinci nebo intenzivní pachatelé nebo rizikové osoby, které již byly deportovány a představovaly by značné bezpečnostní riziko. Konec citátu. Tak a máme tady další zprávu, ta se týká Švédska a USA. Hvězdný dirigent Bolin totiž opouští kvůli povinnému očkování orchestr v San Francisku. Americké město San Francisco od 20. srpna vyžaduje očkování svých zaměstnanců a návštěvníků restaurací, fitness studií a velkých vnitřních akcí. Kvůli tomu opouští svůj post švédský hvězdný dirigent Ragnar Bolin. Všechny restaurace, bary, kluby, tělocvičny a velké halové akce musí návštěvníkům a zaměstnancům kontrolovat očkovací doklady, aby se zabránilo šíření COVID-19. Toto jsou v San Francisku nová pravidla, která začala platit 20. srpna. Kvůli tomu se švédský šéf-dirigent Ragnar Bolin rozhodl odstoupit ze sanfranciského symfonického sboru. Bolin veřejně uvedl, že kdyby nebylo požadavku na očkování, rád by zůstal v San Francisku ještě několik let. Cituji, domnívám se, že jde o zásadní narušení soukromí nepřímým povinným očkováním, zejména s ohledem na to, že se stále jedná o experimentální vakcíny. Navíc chci podpořit ty instrumentalisty a zpěváky v symfonii,
kteří taktéž vakcínu odmítají. Mé rozhodnutí také ovlivnily švédské zkušenosti v souvislosti se skandálem prasečí chřipky, protože znám několik lidí, kteří trpěli narkolepsií. San Francisco Symphony v tiskové zprávě nepíše o důvodu, proč Bolin rezignoval. Během svých 14 let ve funkci šéfdirigenta byl Ragnar klíčovou součástí uměleckého vedení San Francisco Symphony, píše Matthew Spivey, úřadující generální ředitel. Než začínal jako šéfdirigent v San Francisco, byl Ragnar Bolin vedoucím sboru v kostele svaté Máří Magdalény ve Stockholmu. Studoval u dirigenta Erika Erikssona. Ragnar Bolin má nyní ve Švédsku novou pozici a nezávislou práci. Kandidát na německého kancléře uvedl, že jsme byli při očkování pokusnými králíky. Stávající německý ministr financí a kandidát na kancléře za německé sociální demokraty SPD Olaf Scholz v jednom rádiovém rozhovoru prohlásil, že, cituji, 50 milionů lidí je dvakrát naočkovaných. Při očkování jsme byli pokusnými králíky. V němčině to znamená Versuchskaninchen. Pro ty, kteří doteď čekali. Dopadlo to dobře, připojte se prosím. Jsou to slova, která by od kandidáta na německého kancléře, který má podle posledních průzkumů největší šanci vyhrát volební boj, jen málo kdo čekal. Tvrzení, které dokazuje to, co si mnoho lidí již dávno myslí, že v případě vakcinace proti COVID-19 se celou dobu jedná o experimentální záležitost. A v Německu ještě zůstaneme, protože zde o víkendu došlo k velice nepříjemnému incidentu, k závažnému trestnému činu, a to přímo v Berlíně. 29-letý Afgánec totiž to v Berlíně několikrát bodl 58-letou ženu do krku. No a důvod byl ten, že se mu nelíbilo, že pracovala jako žena. Děsivé scény v sobotu odpoledne v zelené oblasti ve Wilmersdorfu zachvátily německá média. 29-letý Afgánec vážně zranil 58-letou ženu. Vážně byl zraněn také 66-letý muž, který jí přišel na pomoc. Naskytá se otázka, zda tento útok má islamistické pozadí. Policie ho nevylučuje. Jak policie v neděli oznámila, 29-letý Afgánec hovořil s 58-letou ženou, a to kolem 1:30 na rohu Prinzregentenstraße a Günzelstraße, protože mu zjevně vadilo, že žena pracovala jako zahradnice. To se neslučovalo s jeho přesvědčením. Pak najednou muž vytáhl nůž a bodl. Žena byla vážně zraněna několika bodnutími nožem do krku. Afgánský uprchlík taktéž zaútočil na 66-letého muže, který přispěchal na pomoc a který byl vážně zraněn bodnou ránou do krku. Oba byli převezeni do nemocnice, kde byli okamžitě operováni. Podle policie a státního zastupitelství mohla na zločinu hrát roli duševní nemoc u muže, který od roku 2016 v Německu žije. K případu se pro Berliner Zeitung vyjádřil Martin Steltner, mluvčí berlínského státního zástupce. Ten řekl, nebo uvedl, že ten muž byl na psychiatrické léčbě. A dále z jeho chování vyplývají i fakta islamistického pozadí. Afgánec byl zatčen na místě činu. Pozdě odpoledne
Byl na 29-letého Afgánce vydán zatykač za pokus o vraždu a nebezpečné ublížení na zdraví. A nyní zpráva, která je velice varovná a týká se všech lidí, kteří vlastní a hojně používají jako dopravní prostředek osobní auto. Protože se naskýtá další velká otázka, která se zjevně stane skutečností, bude užívání osobního automobilu brzy pro většinu lidí nedostupné? Tak právě s touto otázkou přišel německý deník Bild a bilance do budoucnosti není vůbec pěkná. Ceny pohonných hmot totiž již v příštím roce vzrostou natolik, že si je mnozí lidé již nebudou moci finančně dovolit. Nejen miliony Němců, ale i Čechů potřebují svá auta pro práci, nákupy nebo rodinné dovolené s dětmi. Nyní ale vzrůstají velké obavy z toho, zda to bude možné vůbec nadále ufinancovat. V tomto směru se valí jedna špatná zpráva za druhou. Nejen pokud jde o cenu pohonných hmot, která by v roce 2022 mohla v Německu vzrůst o 40 centů, což je v přepočtu více jak o 10 korun za litr. Nová auta jsou stále dražší. V letech 2010 až 2020 cena aut vzrostla v průměru z 26 030 eur na 630 340 eur, což představuje nárůst téměř o 40%. No a jedním z důvodů jsou mimo jiné stále větší a technicky složitější auta. Kromě toho je momentálně ochromující nedostatek čipů. Výrobci automobilů musí zavřít své výrobní linky. A výsledek? Delší dodací lhůty, ztráty pro společnosti, které by mohly být v budoucnu přeneseny jak jinak, než na spotřebitele. Přejít na ojetá auta, také dražší varianta, protože od června 2019 do června 2021 se průměrná cena podle ADAC zvýšila o téměř 2400 eur, nárůst o více než 35%. Překážky staví motoristům do cesty obzvláště politika spolkové vlády v oblasti klimatu. Doprovázená novými hrozivými soudními spory, například nenávistníky automobilů německé podpory životního prostředí se zkratkou DUH. Ceny benzínu zažijí abnormální šok. Palivo totiž bude dražší až o 40 centů. Ve volební kampani, a to jak v České republice, tak v Německu, o tom ale nikdo nemluví. V roce 2022 by litr super mohl stát více než 2 eura, což je více než 50 korun za litr. Kandidáti na post kancléře to zatajují. Bez ohledu na to, zda bude dalším kancléřem například v Německu Olaf Scholz, Armin Laschet, jakýkoliv nový kancléř bude totiž muset podpořit výrazné zvýšení cen pohonných hmot. A důvod? Klimatický balíček, který si na sebe GroKo, což je Grosskoalition, Velká koalice, v roce 2019 uložila. Ten totiž zavazuje vládu, aby okamžitě přijala opatření, pokud nebudou splněny klimatické cíle. A to je přesně to, co v roce 2022 hrozí. Zpráva spolkové vlády o klimatu na jaře ukáže, jak vysoké byly emise CO2. Dosud nepublikovaná prognóza Spolkové agentury pro životní prostředí, kterou má taktéž deník Bild k dispozici, předpokládá,
že dopravní sektor bude v roce 2021 vypouštět 7 milionů tun CO2 a v roce 2022 dokonce 20 milionů tun, což je příliš mnoho. Spolková agentura pro životní prostředí ale zpochybňuje svou vlastní předpověď. Její model slouží ke splnění požadavků Evropské komise. Ale podle požadavku BILD stále vychází ze starých údajů. Faktem ale zůstává, že v roce 2020 byly cíle v oblasti emisí v odvětví dopravy splněny pouze proto, že nás zasáhla covidová situace a lockdowny, což výrazně provoz omezilo. A nyní se přesuneme do Austrálie. Uzamčeni pro svobodu ostatních, jak Australané naprosto rezignovali na vlastní svobody. Hranice Austrálie jsou kvůli koroně od března 2020 uzavřeny. V zemi také platí některá přísná omezení. Americký časopis přirovnal zemi k policejnímu státu. No ale sami Australané to vidí mnohem jemněji, stejně tak jako někteří odborníci. Austrálie je rok a půl odříznuta od vnějšího světa. V rámci země se pravidelně uzavírají hranice mezi státy a územími. Minulou neděli se rodiny setkaly na uměle vytvořené hranici mezi státy Nový Jižní Wales a Queensland, aby oslavili Den australských otců, a to přes bariéry. Uzavřené hranice, karanténní programy a někdy přísné předpisy dosud vedly Austrálii pandemií údajně úspěšněji než většina ostatních zemí. Přestože vypuknutí varianty Delta pouze zvyšuje počty, v mezinárodním srovnání jsou stále mírné. Ostrovní stát dosud zaregistroval o něco více než 60 tisíc infikovaných a jen něco málo přes 1000 úmrtí. Ale způsob, jakým je pandemie řešena, stěžuje a především je nákladný, a to i pro australské občany, návrat do vlasti ze zahraničí. Australané, kteří mají v současné době v úmyslu opustit svou zemi, také potřebují pádný důvod a musí získat výjimku. Některým posluchačům se možná vybaví vzpomínky na výjezdní doložky za minulého režimu a podobné vymoženosti. V zahraničí se pravidla, kterými se sousední Nový Zéland podobné podobě řídí, často setkávají s nepochopením. Americký časopis The Atlantic je v usvědčujícím komentáři označil za drakonické. Před rokem 2020 by byl návrh, aby Austrálie prakticky zakázala svým občanům opustit zemi, nemyslitelný, píše se v tomto článku. Přeci jen jde o omezení, které je spojeno s komunistickými režimy. Autorovi článku je nadále špatně také z nové aplikace, kterou stát Jižní Austrálie aktuálně testuje. Skutečnost, že cestovatelé, kteří se vracejí ze zahraničí a chtějí být umístěni do domácí karantény a nechtějí být umístěni do karantény v hotelu, si musí stáhnout aplikaci, která kombinuje rozpoznávání obličeje a geolokaci. Tak toto nazval autor Orwellian. Naráží přitom na dílo George Orwella 1984. Protože pokud se do 15 minut po přijetí textové zprávy nevyfotíte na místě, kde se máte nacházet,
Můžete očekávat návštěvu od policie. Většina Australanů však souhlasí. Australané v drtivé většině omezující opatření podporují, vysvětluje právní expertka Anne Tvomejová z University of Sydney. To by během pandemie ukázaly všechny regionální volby. Konec konců omezení by nejen chránila podle ní, podle té Tvomejové zdraví, včetně práva na život, ale také by poskytla lidem větší svobodu. Současné uzavření vnitřních hranic například znamená, že třetí vlna covidu ve Spojených státech, Nový Jižní Wales a Victoria se nerozšíří do států západní Austrálie, Jižní Austrálie, Tasmánie nebo Queenslandu. Tyto státy mohou lidem žít převážně normální život s minimálními omezeními, řekla Tvomejová. Ve skutečnosti tyto části Austrálie pořádají koncerty, velké sportovní a jiné akce, přestože největší města Sydney a Melbourne jsou už několik týdnů uzavřena. To ukazuje, že zjednodušující představa, že se Australané vzdali svých svobod, není pravdivá, řekla Tvomejová. Schvaluje to i nejvyšší soud. Tvomejová odkazuje na rozsudek, který uzavření hranic v západní Austrálii prohlásil za legální. Soudci také připustili, že nařízení představuje zátěž pro svobodu lidí, ale nakonec ochrana zdraví a života odůvodnila závažnost opatření. Frank Bongiorno, historik Australské národní univerzity v Canberra, je také kritický vůči atlantskému komentáři. Autor evidentně není obeznámen s Austrálií a Australany, protože Američan jen mimochodem zmiňuje docela důležitý bod, totiž že Austrálie dokázala udržet většinu své populace naživu, zatímco Spojené státy akceptovaly vysokou úmrtnost, zatím těsně pod 650 tisíc lidí. Všichni tito zesnulí Američané by určitě byli rádi, kdyby během pandemie byly zachovány jejich svobody, napsal se sarkazmem. Kritika používání armády. Navzdory tomuto nepopiratelnému argumentu ve prospěch australského přístupu existuje pravidelná kritika i v samotné zemi. Například téměř hermetické zapečetění země, které vedlo k tomu, že až 40 tisíc Australanů uvízlo v zahraničí. O využití armády v boji proti pandemii nebo že Australanům v Indii bylo dočasně odepřeno cestování domů pod hrozbou pokut a vězení. Minulý týden vzbudil rozruch případ tříletého dítěte, které bylo na návštěvě u prarodičů v Novém Jižním Walesu a kterému dočasně nebylo umožněno cestovat domů k rodičům v Queenslandu. Dokonce jeden ministr to označil za hluboké morální selhání. No a Die Welt dále přinesl k tomuto ještě jeden další zajímavý článek, který nazval Člověk už se necítí být v Austrálii, má pocit, že je v diktatuře. Sydney bylo dlouhou dobu považováno za vzor v boji proti koroně. Nyní delta varianta způsobuje prudký nárůst počtu nových infekcí a město přijímá drastická opatření. Zvláště postižená je jedna skupina obyvatel. A já prozradím, že tou skupinou obyvatel jsou sociálně slabí. Oficiálně je celé Sydney v lockdownu. Lidé by měli být od domova vzdáleni maximálně 5 kilometrů. Obchody jsou až na ty nejdůležitější uzavřené, děti se učí online. Zákaz vycházení nyní platí již 8. týdnem, ale počet nových infekcí
počtu infikovaných každý den stále stoupá. Stát Nový Jižní Wales, ve kterém se nachází Sydney, má nyní přes 7400 aktivních infekcí. V nejhůře postižených okresech hlídkuje policie a armáda v ulicích a odhaluje část města, která zůstává skryta v turistických brožurách. Protože Sydney, stejně jako mnoho dalších velkých měst, je také rozděleným městem mezi bohatými, kteří žijí hlavně na východě a severu města, a těmi méně privilegovanými na západě, kde v současnosti zuří varianta Delta a kde se propast mezi sociálními třídami stále více prohlubuje. Protože na západě je mnoho domorodých obyvatel, uprchlíků, rodin arabského původu a lidí z tichomořského regionu, z nichž mnozí vykonávají ve městě méně lukrativní zaměstnání. Z tohoto důvodu sílí hlasy těch, kteří kritizují, jak se město v době pandemie staví k těmto znevýhodněným sociálním vrstvám. Místní média již informovala o několika případech, kdy se občané ze západu města cítili obtěžováni policií. Malas Majány, který má stejně jako jeho rodina COVID-19, pro Guardian řekl, že mu policie od stanovení diagnózy klepe každý den na dveře. Strach z návštěvy policie je enormní. Cílem je ověřit, zda je rodina skutečně doma. Otec rodiny uvedl, že při jedné z jejich prvních návštěv ho policie požádala, aby přišel ke dveřím, kde mu položili dlouhé otázky a on skolaboval, protože byl v té době vážně nemocný. Bojím se návštěvy policie každé ráno, řekl. Co když je jednou propásnu? Muhammad Tassini, řemeslník v obzvláště těžce postižené oblasti na západě města, také popsal, jak přítomnost policie způsobuje lidem strach a nepohodlí. Cítím se nepříjemně. Připadám si jako v policejním státě, řekl. A teď, zjevně zvýšenou vojenskou přítomností, už se necítím jako v Austrálii. Mám pocit, že jsme v jakési diktatuře. Kvůli přísnějším omezením a využívání armády nyní bují na jihozápadním předměstí takzvaný třídní problém, což potvrdila australské televizní stanici ABC Hanan Dowerová, psycholožka působící v tomto regionu. Protože současně na sociálních médiích vidíme obyvatele východních předměstí chodit venku bez roušek a bez sociálních odstupů, řekla. Rostoucí frustraci tamních občanů potvrdil i sociální demokrat a opoziční politik Tony Burke, jehož obvod je na západě města. Ty hlídají policisté a vojáci, zatímco současně sledují lidi, kteří se zdají, že si na pláži Bondi dělají vše, co chtějí. Rozdíly nemohou být ve skutečnosti drastičtější. Zatímco na populárních plážových předměstích v Bondi a Manly bohatí Sydneysané sportují na pláži nebo surfují v moři a lidé na fórech těchto městských čtvrtí na Facebooku debatují o nejlepším jídle, které si vezmou sebou, tak na západě město částečně uzavřelo celé bytové domy. Ale denně jsou zde zaznamenány stovky infekcí, zatímco například Manly za poslední dva týdny zaregistroval pouze dva případy. Podle Burkeho to není dáno chováním lidí na západě, ale jejich pracovními podmínkami. Nemáme tolik lidí, kteří by mohli dělat svou práci z domova z notebooku, řekl Burke. Jsme v práci v mnoha různých částech Sydney. Vyskládávání regálů, řízení vozidel, logistické práce a nebo například péče o seniory. Mnoho lidí má více zaměstnání a žije ve velkých domácnostech.
V mnoha případech je v domě více lidí než pokojů. Proto je nyní mnoho lidí na západě naštvaných na tento dvojí metr, který ve městě panuje. Ale rozděleno je nejen Sydney. Západ a východ Austrálie se také staví proti sobě v boji proti pandemii. Zatímco velké části východního pobřeží jsou zablokovány, západní australský premiér Mark McGowan jde do opozice vůči zbytku země. V rozhovoru pro Sky News tento týden řekl, že ve svém, aktuálně bez COVID-free stavu, bude i nadále pokračovat ve strategii s nulovým výskytem covidu. A to, i když bude dosaženo očkování na 80%. To by účinně izolovalo západní Austrálii od zbytku země. Protože australský premiér Scott Morrison slíbil, že se Austrálie znovu otevře a bude žít s covidem, jakmile očkování dosáhne požadovaných procent. Tak a nyní máme jednu důležitou a závažnou zprávu z domova. Zítra totiž bude Senát projednávat novelu zákona o sociálně právní ochraně dětí. Po obrovským mediálním tlakem vyvolaným některými neziskovými organizacemi s hesly vyrůstat doma nebo děti patří do rodiny, schválili poslanci počátkem srpna novelu zákona o sociálně právní ochraně dětí. Novelu má zítra projednávat Senát. Pokud Senát novelu schválí, přinese dětem i rodinám více škody než užitku a otevře dveře privatizaci systému v Česku. Pomoc dětem bez péče rodičů má do budoucna stát výlučně na síti přechodných pěstounů, která je nestabilní a chatrná. Současně OSPOD dostává kompetenci předávat tyto děti do jejich péče bez rozhodnutí soudu. Soud posoudí, zda bylo předání dítěte do péče takzvané osoby v evidenci na místě až následně, přičemž lhůtu zákon nestanovuje. Po celou dobu zásahu bez rozhodnutí soudu nese za dítě odpovědnost sociální pracovník OSPOD. Není to tak dávno, kdy pan profesor Ptáček hlásal v médiích, že denně odebere OSPOD 7 dětí a jen 5% z nich důvodně. To by znamenalo, že v 95% je riziko, že soud odebrání dítěte shledá následně za nedůvodné. Tak jste to myslel, pane profesore. Budete krýt sociální pracovníky při odebírání dětí vlastním tělem, nebo jim pověsíte na záda terč, aby věci nabrali rychlejší spád. Pro lepší představu, jak se bude naplňovat paragraf 27a odstavce 10, podle kterého mají sociální pracovníci předávat dítě přímo přechodným pěstounům, si můžeme vzpomenout na některé medializované případy odebírání dětí. Pro sociální pracovníky OSPOD a všechny zúčastněné, především pro dítě, je to stres i se soudním rozhodnutím v ruce a soudním vykonavatelem a policií České republiky v zádech. Zejména v noci, kdy se v náručí s dítětem nebo dětmi nemůžete nikomu dovolat. Stačí si rozkliknout seznam přechodných pěstounů v České republice. Člověk nemusí být odborník na to, aby zjistil, že tato síť přechodných pěstounů děti neochrání. Podíváme-li se na jednotlivé kraje, potom zjistíme, že v Praze má 40% přechodných pěstounů výkon pěstounství přerušeno. Přijímání a odevzdávání dětí je velice náročné a nejde dělat do nekonečna. Jak působí na děti, se nikdo neptá. Pěstouni jsou ochotni přijmout většinou jen jedno dítě a k dětem se vymezují, nejčastěji stran zdravotního stavu.
Pokud má platit zákaz umisťování nejmenších dětí do ústavní péče, musí současně platit příkaz přechodným pěstounům převzít jakékoliv dítě v jakoukoliv dobu. Novela neřeší, zda je to reálné, novela to neřeší totiž vůbec. Ministerstvo práce a sociálních věcí ve své zprávě pro Senát aktuálně dokládá, jak systém funguje a uvádí přitom, že děti z přechodné pěstounské péče do ústavu se vrací minimálně. Za rok 2020 jen 26 dětí. Má někdo pocit, že toto koreluje s heslem, že každé dítě má právo na milující rodinu? Pokládá si jim vůbec někdo otázku, proč profesionální pěstounská péče netrvá tak dlouho, jak dítě potřebuje? Mnozí mají za to, že se jich to netýká, ale jen do doby, než se jim život, ve kterém se zabydleli, začne hroutit jako krabička z karet. Stačí vážná nemoc, ztráta zaměstnání nebo ztráta partnera. Požádat o dočasné umístění malého dítěte v klokánku nebo podobném zařízení poblíž vašeho domova, do kterého můžete kdykoliv zajít, nebude totiž možné. Umístění dítěte na žádost rodiče novela zakazuje. O dítě se vám postará některý z volných přechodných pěstounů, i kdyby to mělo být na druhém konci republiky. Doprovázející organizace ohlídá, aby byl kontakt v nejlepším zájmu dítěte. Vzhledem k tomu, že novela má potenciál OSPOD personálně rozložit, může to být v brzké době dohled prakticky jediný. Je zde potřeba zdůraznit, že zde nejsou napadáni přechodní pěstouni, ale novela, která problémy v systému ještě prohloubí. Ministerstvo práce a sociálních věcí mělo od poslední novelizace 8 let k vytvoření podmínek pro specializaci pěstounské péče a řádné nastavení pravidel tak, aby ochránila všechny ohrožené děti. Za celou dobu nedošlo k žádnému posílení služeb pro rodiny s dětmi, které se tehdy slibovalo, a ani tato novela nedává záruky, že budou tyto sliby naplněny. Tato novela nechrání ohrožené děti, ale naopak tyto děti ohrožuje. A Senát o tomto zákonu bude jednat již zítra. A my, vážení a milí posluchači, tedy já a Vladimír Kapal ze studia Beta, budeme na toto téma mít celé páteční vysílání v našem společném vysílání, tedy našich dvou studií, studia Berlín a studia Beta. O této novele zákona si podrobněji samozřejmě budeme povídat a myslím, že to bude velice zajímavý a velice, řekněme, alespoň tematicky velice závažný pořad. Tak, to je pro dnešek, vážení a milí posluchači, ode mě vše. Dnešní zprávy jsou trošičku kratší, protože já jsem se musel věnovat této novele zákona, takže trošičku mi nezbyl čas na další zprávy, ale nevadí, vynahradíme si to nějakou pěknou hudbou a já se s vámi budu těšit v pátek od 19 hodin naslyšenou.